Aldě u Dašti a Smutmanem, kde jsem si společná zábava a v této části právě budeme nějak zase si vydělávat. A teďka pozor, takže jelikož jsme měli v minulé části málo peněz a ještě jsem k tomu dělala obývací pokoj, takže jsem tady zmenšila koupelnu a ještě zde tento pokoj a ještě právě jsem dodělala tu omítku, na kterou jsme neměli a ještě právě jsem přidala tady zde světlo, rozdělila jsem to, teda jsem to spojila podle vaší rady, což děkuju, byl to fajn nápad. Určitě teďka máme kolem skoro 600 simulonů, což je super. A protože pomohlo hlavně tady to zmenšení nějakých pokojů, takže super. A jinak teda máme tady zde ještě stuleček, na to máme ještě právě tu televizu. A ještě klidně tady pořídíme pak třeba nějaké to kvítko, nebo nějakou záclonu, či nějaký koberec, třeba pak ještě lepší televizi. A nějak to ještě vylepšíme určitě, ale zatím ještě počkáme. Teď vidím, že všichni jsou tady, tady ti dva jsou úplně vyšťavení. No už přestaň. Ty mají zase hlad, takže běž. Běž si dát tady tuto rybí kapsu. No a běž jinak na záchod a běž spát. Ty už skoro máš právě už na pětce ten tanec, tak ještě chvíli počkáme, než se ti to úplně vylepší. Tak, tanči, tanči, tanči. A super, takže je dosažena pátá úroveň donosí tanec. Dej se může předvádět přemet pozadu a také si zpřístupnila nové retro tenisky, které najde v šatníku. Takže zkusíme tady tady přemet pozadu. Tak ukaž. Jestli to dáš, když jsi unavená. No. Zajímavé. No, tak to moc dobře nedopadlo. No jo, no. Někdy se to právě nepovede. Ale to nevadí. Tak už přestaň, prosím tě. Teď tady ještě nezlomíš vás. No a ještě bys mohla jít tam na záchod, ale ona nejdřív půjde, že? Tak na to kašli. Jdi spát už rovnou. Takže tanec máme už na 500, což je super. A jinak právě ty už nic víc, tak jakože se moc nevěnuješ tomu. Spíše ještě tam ten charisma, tak to je jasný, že když právě se člověk baví, tak se to vylepšuje. Jinak ještě vaření se právě věnuješ a ty se hlavně věnuješ DJ. DJ a určitě i tanci, no. Každý má takový ty dvě hlavní dovednosti, které se věnuje. No a jinak, já to sednu, než se někdo probudí zatím. Tak a teď se nám tady probouzí naše Kelly. Určitě už přemýšlím nad tím, že nějaké asi za dvě nebo za pár částí ji už konečně uděláme narozeniny. Nějakou oslavu pořádnou, kde ji pozveme všechny její kamarády. Z klubu, tak i ze školy a pak se stane teenagerkou. No. A jinak nevím, pak určitě jí začneme hledat nějakého partnera, nebo teda spíše přítele. A právě pak už nějak jakože spolu scházet, že jo, pak třeba nevím, třeba pak se sem přistěhuje, nevím, ještě uvidím. Ale určitě bude s někým chodit. No jo, no, tak to bude muset pak zase určitě umýt. No, jinak nikomu se nechce stávat, jak vidím, takže ty jdeš za 4 hodiny a ty až, no, za 21 minut, tak to bys měl už stávat. Mohlo by se si jít osprchovat. Jinak ty teda jdeš se jakože konečně najíst a konečně už se můžeme tady dívat na televizi. Takže se budeme dívat třeba na film, třeba dívat se na Puňkovou cestu domů, tak bych se dívat. Až ještě hoďku, když půjdeš do školy. Grace to po tobě tu sprchu umije, neboj.
Jo, za hodinu. Ve škole by měla být. Já vím, no je to špinavé. Už přestan, prosím tě, běž vydělávat nám další peníze. I když jich už máme hodně, že jo, ale tak přece jenom pokud chceme mít velkou rekonstrukci, tak potřebujeme více peněz. Takže běž vydělávat. Hodně štěstí. Tak tvrdě pracovat. Takže Harry vyrážíš do práce. Jinak ty ještě budeš hodně dlouho spát, ale potřebuješ na záchod a jakože, no tak potřebuje tak jako všechno, že jo. Potřebuje se ještě vyspat, potřebuje na záchod, potřebuje se vysprchovat, potřebuje socializaci a ještě potřebuje jídlo, takže potřebuje toho hodně. Tak, jo, za 20, ještě máš 20 minut, což je super. Ještě se chvíli dívej. Tak, stačí. Vypneme to. A ty půjdeš teda už do školy, takže taky hodně štěstí. Budeš si zase hledat nějaké kamarády. Tak. A je to třeba, že se někdo probudí zatím. Tak, já už tady radši probouzím Grace, protože už má za hodinu jít do práce. No, spíš ani ne za hodinku. Takže běž na záchod. No, běž se určitě najíst. Nevím, proč se mi to tak seká. Je to tím asi frapsem možná. Omlouvám se. Možná je to taky tím, že mám právě právě na Originu spuštěný, nebo teda jakože aktivovaný možnost mít Origin ve hře, protože je to fakt jako zpomaluje taky. Takže já ho asi pak vypnu, aby se mě to tak nesykalo. Možná potom jako ve výsledném videu možná uvidíte nějaké ty sestřihy, protože to vypínám a zapínám, to natáčení, takže aby jakože se to zase tak nesekalo, nevím no. Já vím no. Ty už potřebuješ jít do práce, no. Možná už ani se vysprchovat nebudeš moc. Nebudeš jakože moc, protože už potřebuješ jít do práce. Tak rychle. A jinak ještě v naší části možná se budeme pokoušet teda ještě získávat ty prachy. Buď teda tím spropitným, nebo nevím čím ještě. Ale možná bych asi uspořádala nějakou ten taneční večírek. No, no, kdyby si ještě mohla vylepšit teda tu dovednost DJ a ještě si teda přivydělat. Tak. A setkat se tam možná s Candy, takže uvidíme. A jinak ona jde do práce a nikdo teda není doma, takže já to třeba se někdo vrátí z práce nebo ze školy, tak zatím. Tak a teď se nám, jo, s Hugem se spotkala, Harry nám právě přinesl 136 simulonů. A když se vrátil ze školy, teda nám hrozily ty složenky, že máte 24 hodin na zaplacení složenek, potom vám vypnou elektřinu. Aha, takže, no vidím, že tady šel spát. No jo, vlastně on je úplně vyřízený. Tak a jde spát teda. A jinak ty, no vlastně ty to nemůžeš platit, takže běž semka a ty to nemůžeš umít, no to nevadí, no tak běž teda se dívat teda na televizi. No, ty bych teda spíše, no nevím, já bych nejdřív zaplatila ty účty. Běž je zaplatit. Ať máme jakože klid, ale stejně i tak nemáme moc, jakože pak nám zase už nevyzbědou peníze, takže už budeme potřebovat fakt mít ty peníze. Nebo teda vydělávat si nějak. Běž to záchod, aby se teda vyspat teda pořádně, třeba na tu pařbu. Grace tedy pak umije tu sprchu. Jo, ty jsi v pohodě. No, jsi znuděná, já vím, no. A běž na záchod. A běž si dá třeba rybí kapsu. Běž. A běž si nějak vyspat.
Když se ty vrátíš v 18 a máš povýšení v kapse, což je super. Jo, my hlavně potřebujeme ještě mít hraní videoher, jo. No, tak ještě budeme potřebovat teda počítač. No jo, no, tak až se vrátí Grace, tak nám to tady hezky zdezinfikuje. A ještě to nám to tady právě upraví. A ještě se o ní postaráme, samozřejmě. No ne, počkat. No, tak to bude mít pěkně teda, toho rozbitého. Podem, ať se vrátí, protože potřebujeme opraváře. Harry je právě v háji, takže nemůže nic dělat. Jinak bych ho hned poslala. Ale jinak musím říct, že máme teda ještě dost peněz. Což je super. A jsem právě ráda, že už konečně máme nějaký ten cíl hotový, že už máme tanec na nejvyšší úrovni. Možná jsem to už říkala, nevím, já už fakt si nepamatuju, co jsem říkala v minulé části. A jinak ještě před náma, ještě máme cíl ten, že právě ještě dosáhneme s Harrym jakože DJ dovedností naplno. A jinak ještě, je, povýšení super. Jinak ještě právě mám jakože takový ten cíl, že konečně už se nějak usadijou, nebo ne jako usadijou, já spíš jako, že budou prostě třeba se vezmou a tak dále. Ale jinak asi možná, nevím jak to ještě zamotat, fakt nevím. Fakt nevím, no. No zatím ještě počkáme teda, ale běž to opravit teda. Tak ještě opravíš toto, umíš to, půjdeš ještě na záchod, až to budeš mít opravené. Osprchuj se, budeš potřebovat ještě jít stran najíst a budeš potřebovat se ještě dívat na televizi. Nevím, jak dopadne ta taneční, jakož taneční večírek, protože fakt na to nemají úplně náladu. Nevím, asi ho nebudem pořádat, nevím, ještě uvidím. To záleží na těch simících, jak budou vypadat. A jak se budou cítit hlavně. Aby nám to neskolabovali. Takže dostali na druhá úroveň dovednosti kutilství, super. Jsi šikulka. Ještě to vyčistit. No, tak. No, to může prohrábnout, protože aspoň získáme z toho nějaké peníze. To je výhoda. A jinak se běž dívat na televizi. A ještě prohledáš tady, jakože prohledáš tady ty součástky a jinak ještě půjdeš pak spát. No ano. Dnešek byl takovej náročnější. A dnes se prýba v baru mimozemský večer, zajdete tam. Jako mimozemský večer, že tam jsou jako mimozemštěny nebo co? Krčma na mítince. Přijmout a vybrat si míky. Já nevím, možná asi jo. Počkat, on mu taky volá, ne? A povídá si, že zámku právě teď probíhá šílená pařba, zajděte tam. Oka. Hmm. Tak, už tady máme zde další večírek, tak tady má, jdeme na to. Je, tady je, nějaký DJ pult. Tak jdeme sem tancovat, teda. Mezitím. Tak si ještě třeba, no, já bych si nejdřív asi objednala jídlo. Jídlo třeba preclík. Tak preclík si dej. Pak si půjdeš zatancovat. Tak pojď. Je, ten pretzlík vypadá teda pěkně. Mňam, taky by jsem si dala. Akorát by jsem si nejdříve dala ten pretzlík. Já ono se nějak rozlíší tady. Můžeš tu zatím sníst. Nevypadá moc nadšeně. Chudák je úplně.
Co vyfotím? Ale ten vodopád je moc pěkný. No, takže mi se tady pojídej svůj preclík. O, mohli bychom to zapnout. Co se děje? Zofá touha po zábavě. Si nepovídej si teďka. No jinak už si ti to zvýšilo, jo, super. Co si dává? Cukr a bič. Víš tancovat pak. Tak stačí. Tak pojď. Rozjeď to. Ale bych si trošičku chtěla taky zahrát. Aha. Nemůže, no napjatně. Co? Pořádná jízda. No moc na to nevypadá, že by byl nějak odvázaný teda. Shakira! Nevím, jestli jako je dobrý nápad právě jako pořádat taneční večírek zrovna uprostřed týdne, ale tak pojď, jo. Spíš, že bych to dala na pátek večer, nebo v sobotu, nebo v neděli. No, no tak třeba i v neděli. Tady do práce? Ne. Jo, jde. Takže bude asi možná zase vyčerpaný. Asi mu nebudu zase dávat, jakože aby tvrdě pracoval. Necháme mu oddych třeba. By se zase načerpal sílu. A ještě jak se pozná s nějakýma spolupracovníkama. Bude už mít vlastně na kolikáce ten tanec. Asi si myslím na 4 možná. To už je konec? Ne, 3 hodiny, já nechápu proč. Nechápu proč, jo, to tam už ukazuje, aby bylo aby už jako konec. Nevím, co to je za chybu. Je, dosažena 4. úroveň dovedností tanec. Hejtek může na parketu předvádět světlotoč a také se naučil nové taneční kroky. Super. Ať už má konečně, no vlastně teďka už je zase napjatý pocit nejistoty. Že není tady Candy. A neví, co dělá za jeho zádama. Třeba ho podvádí, jo? Třeba jenom na nás hraje lež. A dělá jako, že je úplně věrná, jo? Jako to, já to nebudu zase tak hrotit. On si to myslí, já si to nemyslím. Snad. No jinak, abych to asi možná tady ukončila. Snad se vám tato část líbila, budu ráda, když dáte like, odběr. Ahoj, mějte se pěkně, ahoj.